Vítám všechny nadšence psího sportování v Liberci, protože jsme na mistrovství světa v agility. Máme pro vás nachystané rozhovory, náhledy do zákulisí, no prostě už to začalo, tak pojďte do toho s náma. Tady v Liberci na mistrovství světa v agility se to všechno už chystá na první běhy soutěžní. Já tu mám vedle sebou Zuzku. Zuzku, ahoj. Ahoj. Zuzku znáte ze Spokojeného psa, je to členka našeho týmu. A Zuzka sama závodí a trénuje agility. A já bych se tě chtěla zeptat, jestli nám můžeš tenhle sport trošku představit pro toho, kdo to nezná. Určitě. Agility je obdoba koňského parkouru, kdy v tomhle případě teda překážky překonává pejsek. Mm-hmm. A má tam po ruce člověka, který mu ukazuje, kudy má běžet, jaká je ta trasa, před během si to prohlídne, aby si to zapamatoval. A chápu to správně, že tam jde nejen o rychlost, ale i o přesnost? Přesně tak. V první řadě je tam důležitá ta přesnost. Pejsek by měl pořadí překážek zvládnout bez chyby a stejně tak neudělat chybu v jednotlivých překážkách, neschodit laťku a podobně. Na druhém místě potom je ten čas a samozřejmě rychlejší vyhrává. Já jsem se i tady dívala různě po okolí, že jsou tady muži, ženy, mladší generace i ta starší generace. Takže agility je sport úplně pro každého, nebo tam vnímáš nějaká omezení? Omezení tam určitě nejsou, je to pro každého, co se lidí týče bez ohledu na věk. Co se týče pejsků, tak zase bez ohledu na plemeno, ale věkově je to tam omezeno, můžou běhat starší pejsci 18 měsíců. Děkuji moc. A poslední věc, my jsme na mistrovství světa, což je velice prestižní akce. Co musí třeba český závodník udělat pro to, aby se sem dostal? Je to těžké síto? Je to náročné se sem dostat, se tady zazávodit? Tak musí být jeden z nejlepších. Aha. Musí poctivě trénovat, aby se vyrovnal našim reprezentantům. A pak je to o tom zúčastnit se kvalifikačních závodů, kde se vlastně rozhoduje o tom, kdo bude reprezentovat Českou republiku a kde musí získat co nejvíce bodů. Super, já ti moc děkuji, Zuzko, a my už se teďka můžeme těšit na běhy, za chvilku to začne. Co vám prozradím, Míša za kamerou je na svých prvních agility závodech a rovnou na mistrovství světa. Míšo, pojď nám říct nějaké svoje dojmy. Já jsem v naprostém šoku, jak to, že nejsme venku, jak to, že jsme v hale. Na čem to teda vlastně běháme, když ne na normální trávě? No já to samozřejmě vím a máme tady dokonce vedle stánek, kde nám můžou o povrchu, na kterém se běhá, říct se víc. Takže jdeme na to. Tak a já už tady mám Michala z firmy Juta a ten nám řekne víc o tom, na jakém povrchu tady pejsci běhají, aby to bylo pro ně bezpečné a zdravé. Je to už hodně dlouho, co jsme začali vyrábět ten typ trávníku, přímo určený pro agility. Naši zákazníci si pamatují rok 2012, kdy tady byl v podstatě poprvé použit a od té doby se stal takovým možná neoficiálním, oficiálním povrchem pro všechny mistrovství konaný od té doby. To znamená, že nejsou jenom v Česku, ale na to povrchu se běhá i v zahraničí. Ano, ano, přesně jak to říkáte. Aha, a pojďme se na to teda podívat. Já jsem si všimla, že jsou to dvě takové vrstvy. Tak nám o tom něco řekněte, je to zajímavé, to je nějaká jako odpružená a to je ten samotný trávník. Přesně jak to říkáte, ty pejsci potřebují svoji pohodu, svoji nějaký pocit dobrýho odrazu a tohleto.
Prvotní myšlenka samozřejmě byla měkký trávník, ale po čase ve spolupráci s rakouskou firmou jsme vyvinuli něco podobného, co tady vidíte. Je to vlastně systém celého povrchu, který tam je. To znamená tlumící podložka, shock pad, trávník, který potom je slepovaný takovouhle samolepící páskou a ty spoje jsou poměrně docela pevný, takže drží to, není v tom žádný problém. Tak to je krásné, já vám moc děkuji za informace a pojďme si společně přát, ať se pejskům běhá dobře na Utah Grass povrchu, díky moc. Taky není zač. Zuzko, mám na tebe další dotaz. Za náma na parkouru je postavená první trať a pobíhá tam spousta lidí. Můžeš nám říct, co dělají, o co jde? Teďko tam běží prohlídka, což je čas určený pro závodníky, aby si naučili tu trať, zjistili, jak to vede, mohli si připravit ideální vedení pro ten jejich běh. A je to tak, že ta trať je pokaždé jiná, nebo se můžou setkat se stejnou tratí na více závodech? Asi je to dost nepravděpodobné, že by se setkali se stejnou tratí. Můžou se setkat se stejným rozhodčím, takže některé úseky tam budou podobné, ale nemyslím si, že by některý rozhodčí dával úplně stejnou trať na více závodech. A ty jsi sama závodnice, mě by zajímalo, jestli se ti někdy stalo, že jsi tu trať zapomněla pak při ostrém běhu. Směješ se? Asi jo? Stalo se mi to na asi druhých závodech, který jsme byli, a stalo se mi to i docela nedávno, že jsem se ztratila. Nebylo to úplně o tom, že bych zapomněla, ale spíš jsem najednou byla v místě, kde jsem nečekala, že budu, takže jsem nevěděla, kam mám jít. Takže vidíte, je to úplně normální, nikdo není dokonalý, ale my budeme našim závodníkům fandit, aby se jim to nestalo. Tak já mám pro Anči další hloupou otázku. Sama se ve sportu pohybu, takže mám jako otázku vlastně, jak to probíhá v agility s dopingem a podpůrnýma přípravkama. Existuje vůbec něco takovýhleho? A já už jsem tu z Vendy z běhejsepsem.cz, která nám řekne něco o tom, jak se dá výkon sportovních psů podpořit správnými výživovými doplňky. Vendy, ahoj. Ahoj. Moje první otázka na tebe je, jestli vůbec v psích sportech, třeba v agility, se řeší doping. V agility se neřeší doping, ale třeba v jiných sportech jako mašingu, tak tam se dělají kontroly a my vlastně v Mamutu máme tři přípravky nebo dva, které jsou vlastně před a po té aktivitě a tam vlastně jsou dělány tak, nebo jsou dělány, prochází kontrolami, které vlastně by měly splňovat ty dopingové parametry, nebo aby to nebyl doping, takže je to děláno tímto způsobem. To znamená, že já když to pejskovi dám, ten přípravek před oficiálním závodem, tak i kdyby tam ta kontrola proběhla, tak je to v pořádku, je to naprosto bezpečný produkt. Ano, mělo by to tak být. A mě by ještě zajímalo, tady vidíme za námi, těch přípravků je celá řada a myslím si, že asi největší dva taháky recovery drink a pre-run drink. Co to vlastně? Můžeš nám říct, jaký je mezi tím rozdíl, kdy to použít? Ano, recovery drink je vlastně, nebo já bych asi měla začít s tím pre-runem. Pre-run drink se dává psům vlastně před tou aktivitou, nebo před těmi závody, nebo nějakým náročnějším tréninkem, ale většinou před závody. Je to takový vlastně boost, nebo měl by to toho psa ještě víc nabudit. A potom máme druhý přípravek, který je recovery drink, ten se zase pejskům dává po závodech, nebo po nějakém náročnějším, delším tréninku, nebo po nějakém výletě, který bude náročný. A ten zase by měl toho psa, jako měl by, je to recovery vlastně, měl by se dříve zregenerovat. Rozumím. A samozřejmě ty drinky hydratují a jsou vlastně, ten recovery je s salmonem nebo s lososovou příchutí a, nebo proteinem a toto je vlastně s hovězím. Tím pádem je to takové víc chutné nebo tasty pro ty psy, takže to mají radši nebo lépe se jim to pije, protože to míchá s vodou. Takže to přijímají rádi, není to pro ně za trest, vyloženě si na tom pošmáknou. Super, já ti moc děkuju. A můžu mít poslední hloupou otázku? Když koukáme tamhle vzadu na rozběhy, tak převažuje černobílé plemeno. Co to je za plemeno a proč zrovna tyhle cty? Míšo, je to border collie a Zuzka s ní sama trénuje, tak se jí pojďme zeptat, proč s nimi běhá tak moc lidí. Tak Zuzko, Míša se ptala, byla zvědavá, proč je to tolik border collie, takové oblíbené plemeno zrovna na agility. Ty s nima sama běháš, můžeš nám k tomu něco říct? Oblíbený jsou hodně a vesměs je to hlavně proto, že je to plemeno, který je stavbou těla
lehký, mrštný, rychlý, takže myslím, že právě proto si je hodně ty závodníci volí. Já třeba osobně jsem i hrozně spokojená s tím, že ten pes prostě chce pracovat, chce něco dělat a pro člověka opravdu udělá hodně. Na druhou stranu občas je to trošku potom těžký se s nima naučit pracovat právě přesto, že chtějí strašně moc. Takže pak je třeba otázka, jak ho efektivně trošku tlumit, aby nebyl nějak moc přetočený, nebo jak bys to víc třeba mohla zhrnout? Asi bych úplně neřekla tlumit, ne vždycky je to ku prospěchu, ale spíše potřeba naučit se s tím pracovat. Vědět, jak na ty borderky, jak s nima makat. A abych vám ukázala, že to není jenom o border collie, tak tu mám Sophie z Polska. Hello, Sophie. Hello. A Sophie je zvláštní tím, že nezávodí s border colliemi nebo třeba se sheltý, ale s šiperkou. Má šiperku Illy, s tou jsou nominované i na mistrovství světa a tady v náručích má malého erníka a to je Joplinčin syn. A já se teď Sophie zeptám, proč si vybrala tohle netypické plemeno. So, Sophie, can you tell us why did you choose Skipperky to run with? Because Skipperky is the best breed, the smallest shepherd. A little bit crazy. Yes, he wants to run away. But Shiperkas are simply the best. They are small, but very active, and they want to do everything with their owner all the time. They need lots of running and lots of walking. So for me, that's the best breed. And I love agility, so I do this with my dogs. Thanks a lot, já to jenom přeložím. Sophie vlastně potvrdila to, že šiperka je nejlepší plemeno na světě, což já už dávno vím, ale hlavně říkala, že jsou to malí akční psi, kteří moc rádi vyhoví svému majiteli, rádi s ním sportují, rádi běhají a proto je to její srdeční plemeno. Thanks a lot and good luck with Illy. We are Thank keeping you. Our fingers crossed. Thank you. Tak a protože se začalo běhat, už za náma štěkají psi, tak se ze Sophie půjdeme podívat do zákulisí. Jdeme. Agility světově. Klapku na to!